Čau, vítám vás u tohle videa. V tomhle videu vám ukážu jeden trail, který je na Cypress Mountain. To je třetí kopec tady u Vancouveru. Na tomhle kopci se v zimním středisku jela olympiáda, třeba u rampa ve snowboardingu. No a podle mě je tenhle ten kopec nejtěžší, má tady asi nejprudší traily. Tenhle ten trail není zase tak starý, bylo to vytvořen pár měsíců zpátky, ale bohužel to bude asi nejspíš zničený, a to z toho důvodu, že to je nelegální trail. Město to nějako našlo nebo dostalo od někoho tip a hodlají to teda zničit. Já jsem pár dní zpátky jel tenhle ten trail poprvé, a to z toho důvodu, že jsem nevěděl, kde to je. Já jsem teda měl tak nějakou představu, kde by to mohlo být, a jeden den jsem to chtěl hledat, ale jelikož jsem se dozvěděl, že se to hodlá zničit, tak jsem napsal tomu týpkovi, co to postavil, jelikož se navzájem sledujeme na Instagramu. Poprosil jsem ho, jestli by mě neřekl tu lokaci, abych nemrhal časem. A já jsem teda viděl nějaký videa a mně se tady nějaký sekce dost líbily na fotky, takže jsem sem hnedka jel a něco jsem si tady nafotil. Celý trail jsem ze zhradou nejel, a to z toho důvodu, že jsem prostě chtěl ty fotky, že jo, udělat, abych se tady nějak s tím nezdržoval. Navíc některé sekce jsem ani nevěděl, odkud mám fotit, a nemohl jsem najít nějakou kompozici, která by se mi líbila. A navíc tam svítilo slunce i nějakou dobu, takže jsem nad tím mávnou rukou a všechno jsem teda nejel. Ale v tomhle videu vám ukážu celý trail ze zhradolu, potom i nějak jednotlivý ty sekce, ukážu vám to detailněji a samozřejmě nějaký fotky uvidíte. Takže doufám, že se vám to bude líbit, a jdeme na to. Ještě než se rozjedu, tak chci říct, že tohle teda jedu úplně poprvé ze zhradolu. Nějaký sekce jsem měl najetý, jen ty, kde jsem dělal nějaký fotky. Každopádně první tři ne. Až do toho trailu teďka vjedu, tak tam je taková zatáčka, která mě dělá problémy, a třikrát jsem si asi vyšel, než jsem to tam správně vytočil do té poslední dřevěné části. Po sjezdu těch dvou boulí totiž máte nějakou rychlost, a v téhle kondici prašný, co tam teďka byla, to bylo docela těžké tam ubrzdit. Tak a první pasáž za náma, a teďka přichází druhá. Tady jsem byl trošku nervózní, nechtěl jsem to zkazit, doufal jsem, že to dopadne a pojedu celý trail ze zhora až dolů bez nějaký chyby. Ano, to nevypadá, ale je to docela vysoký. Navíc tahle sekce je docela nepříjemná kvůli té prudké zatáčce. Třetí část, tady jsem trošku opatrnější, musím se skrčit. Tak a další pasáž jsem jezdil na fotky, později si uvidíte. Snažil jsem se na jistotu, takže to není nějak extra stylu, ale nechtěl jsem udělat žádnou chybu. Ani tohle to jsem nejel, ale samozřejmě jsem všechny sekce měl okouknutý. Tady to bude trošku techničtější. Teďka bude přicházet drop. Tady zase nedám zrovna moc pěkně, ale jel jsem to na fotky, to jsem dal hodně líp, uvidíte. Tady menší zaváhání, musel jsem si odšlápnout, zadní kolo mi tam ulítlo. Tady máme poslední sekci, tohle jsem měl najetý, na fotky jsem to dával, ale později si to uvidíte v lepším stylu. No a teďka pojedeme levou část, a jelikož jsem ten drop nedal nejlíp, tak znova, to už bylo lepší. Ani toto jsem nejel, ale měl jsem to okouknutý. A přichází závěrečná pasáž. Takže teď vám to ukážu ještě jednou, uvidíte to trošku víc detailněji, a ještě jednou to i pojedu, ale budu to natáčet z jiných úhlů, ať máte lepší představu, jak to vypadá. Některé sekce jsem potom měl i líp. Takže začátek trailu jsou tady takovéhle dvě boule. No a potom takhle do prudkýhlevý zatáčky. Tady není moc support, kde se tady kouže, jakož tady je prostě prach. Tady je trošku sketchy to vytočit. Jen poznámka, tohle bude jeden a ten samý průjezd, natočený ze třech úhlů. A takhle podobně i pro další sekce. No a tady je nějaká rychlost, docela jako, je to rychlý. Takže je potřeba brzdit maximálně. A pak se přijíždí teda tady takhle. Vypadá to odsud docela dost strašidelně, ale jak už je člověk tam na tom pletivu, tak už to tak hrozný není. Je možnost si je takhle víc po téhle skále, a já jsem víc to bral takhle, abych, nevím, přičem je to lepší.
ale zase tady ten strom tam docela vadí kvůli řídítku, ale jednou jsem si naťuknul. No a tady to je docela zajímavý, neboť tady je potřeba se skrčit kvůli tomu stromu, abych se tam hlavou do toho nepraštil, a pak přijde docela tankodrom. Tady ten terén je zase dost prašnej a je to docela teda rodeo. A tady je asi potřeba si najet tadyhle studihle, ale možná by to šlo i tady přesto, ale asi by to bylo trošku víc horší, jelikož tady je docela takový půlmetrový schod, drop, bez otáčky, lehce, a pak se zase vrátit tadyhle zpátky na tu skálu. No a pak se přilítne tady k tomu dropu, tady potřeba zpomalit, nebo tahle zatáčka je docela nepříjemná, je takový slepý, je takový hrb, je potřeba si dobře najet, a tohle to není moc dlouhý, takže potřeba se srovnat rychle. No a pak tady je takovýhle teda drop, není to nic obřího, to byla od hrany ke hraně. No, 3,5 metru, je potřeba skočit o něco dál, že jo, tak, ale ne zas moc daleko, a to z toho důvodu, že ten terén tam je dost vydřený, je to prašný, že jo, zase, a není to nějak extra dlouhý, a tamhle vzadu ta zatáčka tam není nějak zrovna jako vyvýšená a je potřeba to tam dobře vybrat, takže kdyby se tady přistálo moc dolů, tak bude moc rychlostí a tam to bude dost těžký i na zpomalení. Takže je to docela takový sketchy drop, no, strašidelný, ale když se to skočí dobře a ne moc daleko, tak je to v klidu. To je docela prudký. A právě v kombinaci s tím terénem, co tady teďka je v téhle kondici, tak je to tady docela takový tankodrom. No. Hodně slidování, to je prostě prach, kamínky, že tady dost ulítává a tady je potřeba to dobře vybrat. Tady navíc je ještě takový drop. Tady je to navíc takový zatáčky, že jo, tady ten drop, takže tam potřeba si dost dobře najet. A tady už být víceméně srovnaný. Je prostě prakticky rovina, takže tady je potřeba zpomalit. Tak první den na tomhle trailu, kdy jsem jenom fotil. Bohužel později v kompu jsem zjistil, že se mi to tak nějako nelíbí, a to z toho důvodu, že to triko strašně splývá s tou skálou a vypadá to, jak když prostě nemám tělo. Pro tenhle ten úhel to je OK. Takže asi 2 týdny po tom, co jsem tady tohle dělal a natáčel, tak jsem se rozhodl to předělat, tuhle tu fotku, a dokonce byla lepší kondice, neboť pár dní předtím pršelo, takže to nebylo tolik prašný a dával jsem to víc ve stylu. Takže jsem maximálně dneska spokojený a myslím si, že to vypadá líp. Tohle se může zdát jako, že je stejný úhel jako ta fotka předešla, ale ne, je to fotka z větší dálky, je to víc přiblížený. Tohle je to samý, ale ve slow motion, a takhle to vypadá. Tady nechce to být rychlý, tady musí to být pomalý, se připravit pěkně tady na tohle, co tady přichází. Pomalá rychlost a pěkně tady vybrat. Je to docela prudký a hlavně, že jo, zase jak to je prostě ten terén vydřený, prašný, tak se to dost smeká. A tady ty kameny a tam ta zatáčka je taková, dá se to vytočit v pohodě, ale musí se jet pomalu a mít dobrou kontrolu nad tím kolem.
Tady je zase potřeba si dobře najet, i když tady je dost široký, tak je potřeba jenom na nějaké jaký menší místo se soustředit, neboť tady není moc místa, takže tadyhle takhle a víceméně tak nějak dopříma trošku do zatáčky kolem toho stromu. Tohle nějak 2,5 metru vysoký, celkem prudký. Celá tahle sekce je docela prudká, hlavně ten začátek, tam u toho stromu tady tak do půlky. No a pak se přijde tady takovému dropu, není to nic velkýho, to menší drop tež ten nahoře. A ne, není potřeba moc rychle jet. To nějak 3 metry. A ten dopad je docela krátký, když se to ale přestřelí trošku, tak je to v pohodě. No a tyhle fotky jsou zase z prvního dne. Ano, předtím jsem měl bílý hadry, teď mám zase něco jiného. Tahám sebou totiž víc možností, abych si to mohl nějak prostřídat. Já totiž nad těma fotkama přemýšlím i z pohledu oblečení a ladím to podle daného místa, jak to tam vypadá a co se mně pro to dané místo líbí. A taky trošku z pohledu editace, jestli ta fotka bude černobílá nebo barevná. Takže tohle je ta pravá lajna, to je takové hrbo po skále a tady na tuhle tu dřevěnou nádheru. Není to nějak obří nebo vysoký. Ta skála je dost hladká, tam nějaký praskliny tam jsou, je to prostě není vůbec cítit. A ta komprese tam dole je taky úplně v pohodě. Je to vysoký takhle přímo tady pod tím 1,5 metru, takže to není nějak obří. A skáče se někde tam k ty druhé prasklině, no. Takže to je víceméně... A neboj dál, jak za chvíli uvidíte. Takhle nějak, takhle 4 metry do dálky. No a ta skála je dlouhá, plus minus, tam mě trefím na strom. A nějak 11 metrů, no, 10,5. No a co se týče úhlu, tak je to nějakých 37 stupňů, no. 30, 35. Následující tři klipy, jeden na ten samý skok, točený ze tří úhlů. Tohle je to samé jako předešlý video, ale z druhého GoPro. A tady je vysedná fotka. No a pro tuhle fotku jsem video nepřidával, neboť je to podobný. Tak a tady máme tu levou lajnu, tady jsem to nějak moc extra nerozebíral. Tak a poslední sekci. A zazvonil zvonec a pohádky je konec. Tak se mějte fajnově a zase nějaký videa. Čauec.